Ty vole. Je to na mrtvicu, no. Nic jiného. To je náš mostek, ten vydrží. Záplavy 2014. Studénka je malebné město s téměř 10 000 obyvateli, obklopené chráněnou krajinou po Odří. Narodil se tady i kardinál František Tomášek a více jak 100 let se zde vyráběly vagóny. Najdete tady krásný barokní zámek nebo vagonářské muzeum. Město zažilo jednu z největších železničních katastrof u nás, následkem spadlého mostu, do kterého narazil rychlík Comenius. Studénku, především místní část Butovice, trápí občasné povodně. Jedna z největších zasáhla město 8. května 2013. Takzvaná blesková povodeň zničila majetek za miliony korun a rozpoutala debatu, proč se tak stalo a kdo za to opravdu může. Proč jsme to sešli, asi všichni víme, jedna se tu povodeň, která nás vypadala 8. 5. Ředitelství silnic a dálnic, když se stavěla dálnice, tak chtěli od každého vlastníka souhlas. A když se svadila voda, tak ode mě jako vlastníka pozemku nikdo souhlas nechtěl. Teď tam voda valí ze silnice, z dálnice kolem mě, trámí břehy, nadělá mi škody a nikdo se mě neptal. Kudy teče voda, která se volně nachází v krajině, to skutečně nebylo úkolem a není úkolem, aby se majitelé ošetřovali. Tak to není. Ale to je voda z přivaděče a z dálnice. To tam teče přímo mi za pozemkem. Vyvedli jste vodu a tím to pro nás skončilo. Silnici máme, dálnici máme a jsme soblíka. Pokud vezmu historii povodní ve Studénce od roku 1997, kdy se jednalo o povodeň způsobenou víceméně řekou Odrou, v roce 2009 ta povodeň byla trošičku více specifická, kdy velké množství vody spadlo v úzkém pruhu a vlivem již rozestavěné dálnice došlo k poměrně rychlému zaplavení Butovického potoka. Tady ta poslední povodeň, která byla v letošním roce, tak tady došlo k velkému spadu, ale na, dá se říci, horním toku, to znamená v místě dálnice, kde se nám sečetla voda jak z dálnice, z přivaděče, tak i z okolních polností a došlo k takové přílivové vlně, která vlastně smetla všechno, co jí stálo v cestě. Ty předchozí všechny, pokud my bychom je chtěli porovnat, tak byly takové, měly postupný vývoj. Pršelo delší dobu a k vybřežování docházelo v pomalé rychlosti, pravidelně dalo se předpokládat, kde k tomu problému dojde. Letošní povodeň byla, můžu ji označit, bleskovou povodní, protože to byla záležitost dobrých 20 minut. Průběžně to už bylo snad 15 potom, jo, kde bylo, ale bylo potud, jo, bylo tady potud, bylo na dvoře, bylo, jak se říká, ale v životě. Poprvé jsme teď měli v obytné části 30 čísel vody. Každý rok dvakrát ročně mám tak. Minulý rok bylo tady, zároveň tady s tímto okýnkem. A tento rok bylo tady. Takže vlastně, když to vezme celý sklep, všechno plné. Ani v roce 97 ta hladina nepřesáhla tento most. Takže pevně jsem věřil, že to tak bude i letos, nebo i teď v tomto případě. Což ovšem rychle stoupající hladina jaksi hravě překonala ten most a zastavila se až někdy v půl metra nad ním. Nemůžu říct, že každý rok jsme vyplaveni v takové míře, jak to bylo teď, to určitě ne, ale každý rok nám tady prostě před těmi, jakmile trochu víc začne pršet, trošičku větší déšť, tady se začne v tom dolíku okamžitě plnit voda. Opakuje se to s odstupem nějakých možná 2-3 let, ale vždycky to bylo podstatně méně než tentokrát. Jako jo.
vlastně začalo to celkem jako nenápadně, nebo tak přišla se bouřka ze strany od Odry, a jako tady se tak lidově povídá, že co Odra vodu nepustí, ale když ji pustí, tak je většinou pohroma. Viděl jsem, že se v potoce docela výrazně zvedla hladina a že neustále stoupá. To bylo najednou, jo? Že prostě přijel, dával si kafe, měl zaparkované auto, říká, no nějak to vypadá divně, asi se budu muset snažit, asi vyjedu autem někam pryč, ať mi ho nezatopí. Než se vůbec pamatoval, že otevřel dveře, chtěl vyběhnout, tak už neměl kam vyjet. Pořád jsem doufal, že se ta hladina zastaví někde pod tím naším mostem, který tady máme. Voda stoupla tak rychle, že už jsme byli schopni nic udělat. Nastoupání té vody, otázka 8-10 minut. To jako to bylo velký, to bylo prostě prudký. Co mohlo, tak plavalo a byl konec zpráv, jak se říká. Dálniční přivaděč směruje ty vody, které tam přirozeně tekly ze všech stran, tak je směruje do jednoho otoku. Ta roura, která tu je, to nestačila vzít to množství vody. No a tam nám to potrhalo ploty a břehy a tak dále. My máme potíže s tou vodou od té doby, co začali stavět ty silnici, tu dálnici i ten přivaděč. Kolem 4:15 jsme byli povoláni operačním střediskem na odstranění následků prudkého přívalového deště ve Studénce, kterého se vlastně zúčastnilo 26 hasičů z naší jednotky a na pomoc nám potom přijelo 15 jednotek z okolních sborů. Já už jsem tam byl. Jo, a z vrchu. Jirkovi to tam netečí, že? Jirka tam má hráz, no. Jo. Tady v té části zástavby kolem pana Stachoviče došlo ke stavu, kdy došlo k velkému vyletí vody, k velkým problémům. Samozřejmě i ze strany od dálničního přivaděče z té druhé strany docházelo k velkému rozlivu právě v lokalitě kolem pana Kulišťáka, kde se voda dostala na druhou stranu cesty a prakticky úplně zablokovala příjezd. V první fázi výjezdu vlastně se zachraňovaly osoby. Pomocí člunu se jelo tady pro paní, která uvízla, voda jí odřízla vlastně od komunikace, nemohla se dostat na druhou stranu. V jedném košu jednoho králíka, ale to s váma mávalo, tu silu poznám, zasili jsme králíky na půdu. Tři králíkárny odplavali, jedna se našla, dvě se vůbec nenašly. Voda vystoupala až nad úroveň komunikací, zaplavala a unášela auta. To punto plavalo jak lodička prostě, to plavalo tamhle k té chalupě, natočilo se to a nebyl hasičů teda, kteří ho chytli, tak skončilo někde buď v půli potoka, nebo někde až u vody. Kluci čistili vlastně mostky od naplavenin, aby voda měla volný průtok dále. Stoupající voda vlastně postupovala směrem k vagonce, kde ji vlastně stoupala a zatopila tady místní kruhový objezd před benzinovou stanicí a stoupala do výše, kdy začala ohrozovat i čerpací stanici.
projedeme ještě malou stranu, kluci nám teď uhnou s autama, pokračujeme dál až benzínce a pak se otočíme a vrátíme se zpátky a hodíme tady Herona. Zeptám se suseda, ten mi samozřejmě řekne, kde jsme celou dobu. Zdravím, je třeba tady čerpat vodu nebo něco? Blata byste mu vyhazeli, to by mu pomohlo. No, tam opravdu jsme blata. Pule. Tam 10 čísel vody ve skvěte a to jsme tam. Jasně, to jenom kdyby bylo větší, my to dneska čerpáme všechno a zbytek se uvidí. Sejdeme vodě. Co bys chtěl vidět po 10 hodinách směny noční? 12, 13. Nebo 13 hodinové, jak tady co bude. Co pak bys chtěl vidět? Chce se ti spát tak, jak mě? To, proč k tomu došlo, tedy je otázka souhry náhod několika faktorů. Prvním myslím si, že je zásah člověka do přírody, ale už historicky delší období. Úprava Butovického potoka, revitalizace v tom duchu, že byla revitalizace, já si myslím, že v vůzovkách. No a potom je to otázka toho přivaděče. Nešťastná revitalizace potoka. Z té doby, co byla provedena, jak říká přesně, to koryto je v určitých místech zužené, tam rostou stromy, mosty, no, když to prováděli, ty mosty, to není, a všechno se to není pod ním a vůbec vyčistěné, to se nedělalo. Od té doby, co ta revitalizace je provedena, tak byl rok třeba, kdy se ten potok vylel třikrát. Všechny ty mosty, které tady jsou tak na tu jednoletou, dvouletou vodu. Takže je to vlastně záležitost nepříjemná po celé té délce. No špatně jsou všechny mosty prostě tady. Nám to šlo až do sklepa. Ale podívejte se na to, ta srážka, která tady byla a ta situace, to byla přibližně, to je stoletá voda. To je stoletá voda, ta se vám tady zase nějakou dobu by neměla vyskytnout. Tak je třeba si uvědomit, že vlastně do toho koryta Butovického potoka se najednou sejdou vody z dálnice, z přivaděče, z okolních polí, z kruhových objezdů a samozřejmě neposlední řadě i z celého sídliště a tyhle všechny vody najednou spadnou do Butovického potoka. Kdysi byl potok velký. Místo, aby potok vyčistili, rozšířili, tak ho zúžili do úplně směšného průměru 60 čísel. Já od roku 2006, co zmrvili ten potok, bojuji bezvýsledně. Dálnice jako takové cesty nejde tady vody, ale z těch svahů valí a nejsou. Žádná záchytná nádrž tady není. Oni všichni, že to je dostačující. Prostě když každý rok je třikrát, čtyřikrát na baraku voda, tak to asi není v pořádku. A že nic s tím nehodlají dělat, protože tady toto je na 20-letou vodu. No tak ono se to všechno tady řeší a že jako všude, až je problém. V této chvíli se dá říci, že na tomto poli jsou čtyři hráči. Jedním z nich je samozřejmě tím nejdůležitějším město. Dalším jsou zemědělci, kteří obhospodařují okolní pozemky. Velkou roli hraje správce Butovického potoka, to znamená povodí Odry. A dle našeho názoru v této chvíli i velkou úlohu tady se hrálo vlastně ředitelství silnic a dálnic, respektive stavba dálnice a přivaděče. No a velikým problémem do budoucna nám zůstává vlastně podchod nebo podtok pod drážním tělesem, pod koridorem, který má svou kapacitu a bude velice problémový do budoucna tu odtokovou kapacitu zvýšit. Od roku 2009 probíhají jednání, které iniciovalo město Studénka proto, aby povodňovému stavu na Butovickém potoce co nejvíce zabránilo. Jedná se o realizaci několika retenčních nádrží podél dálničního přivaděče, které by měly sloužit k zachytávání dešťových vod v tom prvním okamžiku při vzniku povodně nebo dešťových srážek tak, aby potok nebyl takovou rychlostí naplňován. Samozřejmě z toho povodní vznikly nějaké škody, asi nějakých 40 tisíc
to napočítali pojišťovny, kterým jsem to dal. V mých očích je to vždycky hrozná škoda. Ovšem pojišťovna se pak samozřejmě k tomu postaví po svém. U mě, co byla podstatná škoda, byl úklid toho bahna tady všeho. To tu bylo 5 cm bahna, tak to se ještě tu je, víte. To vezmu za těch 6 let, co jsem tady, kotel a opravy 100 tisíc, 120 tisíc. Zalilo mi to samozřejmě sklep a zalilo to hospodářskou část budovy, kde mi to zničilo množství materiálu, který používám při opravě. Nemáte se chudou, jste hovorili, ne? Mám, ale zaprvé to nikdo teďka nekoupí. Protože ty zaplaví to jak naproti ten dům, chcou prodat, ale to je neprodajné. Přeložit potok se nedá. Chalupa se taky nedá odstěhovat, takže není to tak jednoduché, že by si člověk řekl, jak tady novináři nebo tady byly nějaké úvahy, že doporučí někam, aby jsme se přestěhovali, no to asi je takové přání a ten příspěvek, o kterém se píše, prostě to je, bych řekl, směšné. Přesně některé věci jenom. V podstatě skrze tu obec v úzkém prostoru ta voda proletí a skončí tam, kde se může rozlít, anebo kde ji něco brání v cestě. Ta velká voda, ta se nebude vracet za 100 metrů, to je 100 letá voda. Co se týká vlivu dálnice a její výstavby na přilehlé území, tak my si uvědomujeme, že to je jakýsi zásah do té krajiny a musíme být připravení. Ale vy jste komplet to dálnici změnili ráz té krajiny. Tady hlavní problém je v tom, lidé budou mít nepojistitelné nemovitosti a to je ovoce toho, co vy jste zasili tady. Jo? To je komplet, celé. Hezký podvečer. Tak to jednání svolala místní radnice právě na popud obyvatel, kteří bydlí kolem Butovického potoka a byli tou povodní zpřed 3 týdnů zasaženi. Na jejich otázky odpovídají zástupci ředitelství silnic a dálnic a povodí Odry, které tok spravuje. Jak vidíte, velký sál studenecké radnice se právě teďka vyprazňuje, jednání končí, bylo tady asi 100 zástupců. No a je otázka, jestli se to splní, to je všechno. To, co říkají. My v podstatě okamžitě zahájíme prověřování funkčnosti odvodňovacích zařízení, které v rámci té dálnice byly vybudovány, to znamená, jestli fungují tak, jak fungovat mají. Tak samozřejmě budeme pokračovat v tom, co už jsme začali před tou bouřkou, to znamená, chceme zkapacitnit asi 0,5 kilometru Butovického potoka v tom nejhorším místě. V tuto chvíli my děláme maximálně činnosti pro to, aby ty retenční nádrže, o kterých zde byla řeč, byly zrealizovány v letošním roce a potom tedy budeme věřit tomu, že ta voda z dálnice bude dostatečně odvedena a nebude dělat komplikace dotčenému území. Tam to vypadalo velmi optimisticky, bych řekl vstřícně všechno. Teď uvidíme, co bude, cokoliv, jak to jakkoliv dopadne, protože slíbem člověka nezarmoučíš, jak se říká, a mám strach, aby to nebyly jenom plané sliby. Necelý měsíc po bleskové povodni ve Studénce přišla velká voda i do dalších oblastí naší republiky. Problémy malého města tak byly zastíněny. Přesto obyvatelé Studénky doufají, že se taková událost už nebude opakovat a že budou moci zase klidně spát.